Obsáhlá a rozmanitá sbírka nevysvětlitelných, neuvěřitelných, záhadných, tajemných a často děsivých jevů, které člověka provázejí po tisíciletí, aniž by jim přišel na koup. Někteří lidé náhle sami od sebe vzplanou, jiné zase oheň nespálí, mrtvoli vypadají i po staletí jako živé, celé vojenské jednotky se rozplynou ve vzduchu a tak dále a tak podobně. To a ještě mnoho jiného Viktor Farka spoutavě líčí a zcela střízlivě zkoumá na základě svědectví a dokumentů od antiky až po dnešek. Většinou jsou řešení jednotlivých záhad neuspokojivá, ale přesto autor ukazuje, že vlastně i ty nejpodivnější záhady zapadají do podivuhodného obrazu světa. Zároveň poznáváme, že svět, ve kterém žijeme, je daleko fantastičtější, než jsme si dosud uměli představit. Viktor Farkas Nevysvětlitelné záhady: Třetí část: pohled za železnou oponu. Rusové a východoevropané měli vždy zvláštní pochopení, téměř by se dalo říci blízký vztah takzvaným mediálním schopnostem. Ty se dnes sice nazývají jinak, ale to je také všechno. Tím, kým je pro západní svět doktor je pro východ neuropsycholog doktor Vasiljev, který se zkoumání paranormálního upsal už ve 20. letech. Leonid Vasiljev, narozený roku 1891, který zemřel roku 1966, byl žákem slavného učence Bechtěreva, vstoupil tehdy na Leningradský institut pro zkoumání mozku, nyní Bechtěrevův institut. Jako dítě měl Vasiljev silný telepatický zážitek, když spadl do řeky, aniž uměl plavat. Tato zkušenost určila v jistém smyslu celý jeho život, protože bez ní by se zřejmě nevěnoval s takovým nasazením zkoumání toho a příbuzných jevů, Jemu zvláště vděčíme za objev, že přenos myšlenek dokáže proniknout i olověné odstínění. Toto pozorování vyvrátilo teorii italského neurologa Kazamaliho, který považoval myšlenky za jakýsi druh rádiových vln. Vlnová teorie pro vysvětlení telepatie má i dnes málo přátel. Ale hlavním důvodem pro její odmítání už není námitka, že přenos myšlenek dokáže proniknout Faradayovu klec. Podle nejnovějších poznatků to totiž některé elektromagnetické vlny dokáží také. Ačkoliv lze rozpoznat jen špičku ledovce, sovětské parapsychologie odráží už sám život jejího špičkového badatele Vasilieva význam, jaký je ve východním bloku přikládán moci ducha. Už v roce 1926 byla založena experimentální komise pro hypnotismus a psychofyziku, aby se, se souhlasem ruských vědeckých autorit, věnovala zkoumání mimosmyslového vnímání a příbuzných jevů. V roce 1928 navštívil Vasiljev parapsychologická centra v Německu a ve Francii. V roce 1932 dostal Sovětský institut pro zkoumání mozku úkol započít s experimentálním zkoumáním telepatie. K jeho nejzajímavějším pokusům, které vykázaly zarážející výsledky, patřily experimenty s hypnozou na dálku. Pokusné osoby nacházející se v hypnotickém tranzu mohly být znovu probuzeny i na vzdálenost až 1500 kilometrů. Ve své knize Experiment s duchovní sugestcí, která vyšla v roce 1962, čtyři roky před Vasiljevovou smrtí, podává badatel zprávu, že telepatie byla vážně zkoumána už od roku 1930. Stalo se tak na rozkaz jisté vysoce postavené politické osobnosti. Existují náznaky, že Stalin přikládal mimo smyslovému vnímání velký strategický význam. Ještě o tom uslyšíme. Teprve pověst, že námořnictvo USA chce nasadit telepatii pro komunikaci s ponorkami, vedla v 60. letech Sovětském svazu ke zveřejnění Vasiljevových knih. Do té doby bylo třicetileté zkoumání pečlivě tajeno, je to praxe, která se i nadále těší ve východním bloku velké oblibě. Při jednom vědeckém kongresu v roce 1960 Vasiljev řekl Objev energie, která je základem mimosmyslového vnímání, by odpovídal objemu atomové bomby. O rok později se stal ředitelem speciálního parapsychologického institutu na Leningradské univerzitě. Vedlo by příliš daleko, kdybychom chtěli po desetiletí sledovat rozvětvené maskované zkoumání PSI, které se skrývalo za spořádanými solidními názvy institucí. I tak lze snad mít zaprokázané, že ve východním bloku je mimosmyslové vnímání, psychokineze, jasnovidnost, přenos myšlenek, sugestce a tak dále. Považováno za všechno jiné než za humbuk. Když se tedy budeme zabývat lidmi, kteří takové schopnosti často neuvěřitelným způsobem uplatňují, budeme stále znovu narážet na aktivity východního zkoumání parapsychologie. Podle zprávy člena Akademie Jurie Kopsáreva předsednictvu vědecké technické společnosti AC Popova, pro radioelektroniku a komunikaci v Moskvě se v současnosti PSI zkoumá v následujících ústavech: Baumanova technická vysoká škola v Moskvě, laboratoř doktora Wagnera, Moskevský institut energetiky, laboratoř doktora Sokolova, Výzkumný ústav obecné a pedagogické psychologie Sovětské akademie pedagogiky v Moskvě. Sovětská akademie věd v Puškinu, oddělení pro kybernetiku výzkumného ústavu biofyziky, státní univerzita v Leningradě, dnes Petrohradě, laboratoř pro měření aury profesora Pavla Guliájeva, Leningradská, dnes Petrohradská polytechnika oddělení kybernetiky, vědecko-průmyslová jednotka Quantum v Krasnodaru, státní univerzita v Tbilisi v Gruzii, Státní univerzita v Alma-Atě v Kazachstánu, laboratoř doktora Viktora Irnušina, Ukrajinský institut kybernetiky v Kijevě. Berme prosím na vědomí, že tato kniha byla napsána před rokem 1990. Podle jedné sovětské vědecké pracovnice lze tento seznam doplnit ještě o Institut pro problémy radiokomunikace, Institut pro otázky kontroly, Institut molekulární genetiky a Institut radiotechniky a radiokomunikací v Moskvě, všechny patří k Akademii věd, oddělení kybernetiky na Moskevském institutu inženýrské fyziky a výzkumný ústav neurologie a psychiatrie v Charkově a více než tucet oddělení bioelektroniky v nejrůznějších ruských městech. To je jistě pozoruhodné, když uvážíme, jak diskrétní je východní blok při sdělování informací. Tento působivý seznam dokazuje, že mlčení, které zahalilo ruské zkoumání PSI po Vasiljevově smrti v roce 1966, v žádném případě neznamená, že ustalo bádání. Navíc se občas závoj temna i nečekaně poodhrne. Rozhovory, které vedli společně nebo odděleně parapsycholog Dr. Sargent z Univerzity v Cambridge a anglický šachový mistr Bill Hartson s ruskými šachovými velikány, jako jsou Viktor Korčnoj, Boris Spasky a další, dovolili závěr, že ruští hráči jsou rutinovaně školeni pomocí hypnózy a MSV. Potom všem můžeme klidně předpokládat, že parafenomény nelze brát na lehkou váhu. Člověk má bez pochyby k dispozici síly k ovládnutí času a prostoru, nebo jich může využívat. To vyjde na stejno. Věda se je snaží vystopovat, a vojáci sní o jejich strategickém využití, jak na východě, tak na západě. Na východě zřejmě s menší publicitou, ale o to intenzivněji. Není zde přání oce myšlenky. Může být sice velmi výnosné, například pomocí síly myšlenek, dopravit kuličku rolety do zářezu s číslem, které si přejeme. A telepatické rádio mezi ponorkami také není k zahození, ale představují tyto a podobné jevy skutečnou moc. V první chvíli je člověk nakloněn to popřít. Výbuch jedné vodíkové bomby jistě způsobí silnější efekt, než tisíc urigelerů. Technologie je vůbec daleko použitelnější než parapsychologie, lze ji užít cíleně, je spolehlivá a řídila by historie už od objevení kola. To vše je nesporné. Parasíly jsou málo kontrolovatelné, vyvolávají procesy, které lze většinou produkovat i fyzikálními prostředky, například ohýbání vidliček fyzickým násilím, a mají přes všechny badatelské snahy malý praktický užitek. To je jaké stanovisko. Za prvé, lze užitečnost nějaké věci odhadnout, až když známe její potenciál. A od toho je věda ještě na míle vzdálena. Za druhé jsou jistě mezikontinentální rakety daleko mocnější než telekinetici, kteří rozbíjí skleněné tabule. Nebo lidé, kteří umějí na vzdálenost tisíců kilometrů uvést jiné do tranzu. Ale toto srovnání se stane závažnějším, když pomyslíme na telekinetické machinace ve vlastních nebo cizích obraných systémech, nebo na dálkové ovlivňování vedoucích politiků. Stop. Už jsme asi ve spekulaci zašli příliš daleko. Spokojme se s nadějí, že snad budeme ušetření války PSI, stejně jako té normální. O tuto otázku nám v podstatě přece vůbec nejde. Chceme pouze zjistit, že bez pochyby existují lidé, kteří jsou schopni neuvěřitelného. Jak to že to umějí, to přesně nevíme, ale umějí to. Byli vyšetřováni, měřeni, váženi, napojeni na přístroje, prošpikováni elektrodami a podrobeni nejrafinovanějším experimentům. Naprosto věrohodní světkové podávají zprávy o jejich schopnostech, a mocné státy a organizace se pokoušejí jich využít. Vyplatí se tedy udělat v přehlídku nejpřekvapivějších z nich. Dozvíme se přitom o událostech. Které jsou fantastičtější než leciaké teorie a pokusné uspořádání, a které dávají tušit síly přesahující veškerou technologickou moc. Neboť nikdo nemůže určit hranice moci ducha. Lidé jako ty a já. Australský parapsycholog Rex Stanford se domnívá, že každý disponuje silami PSI. Zmíněné statistické odchylky při vlakových neštěstích, proto jak se zdá mluví, Stanford jde ještě dál. Vytvořil dokonce pojem pro nevědomé aktivity PSI, a sice PMIR. Podle Stanfordova názoru je PSI využívána v běžném životě k uspokojení každodenních potřeb velkým počtem lidí, aniž by si to uvědomovali nebo sami proto něco dělali. Tak například série pokusů na Dukově univerzitě vykazuje signifikantní výchylky v počtu zásahů, když byly mezi Zenerovy karty zamíchány pornografické obrázky. Svědčtěji už to asi nejde. Jiné průzkumy ukázaly, že zkoušení obstály v průměru daleko lépe, když museli odpovídat na otázky, jejichž odpovědi už byly někdy připraveny a uschovány. Další pokus ukazuje ještě zřetelněji, že jsme všichni nadáni PSI, ale jen tehdy, když na to nemyslíme. 40 mužů mělo testovat svůj PSI faktor pomocí jednoho druhu šmitova přístroje. Uspořádání pokusu bylo záměrně nudné a navíc mělo, další muka, trvat 45 minut. Jediná možnost, jak se této dřině vyhnout, spočívala v prokazatelném psychokinetickém ovlivnění testovacího přístroje. Za odměnu směli muži uspávací přístroje opustit a ve vedlejší místnosti sledovat erotické obrázky. Dokud kandidáti jednali vědomně, nedosáhli žádných signifikantních výsledků. Kýžené obrázky zůstaly v nedohlednu. Teprve, když vedoucí pokusu tajně spustil další soupravu, stav se změnil. Podvědomí kandidátů se upnulo na tuto novou šanci, kterou nemohli vědomně vnímat, a produkovalo v testu na tajně zapojeném přístroji žádané efekty ve statisticky prokazatelné velikosti. Teď je na snadě otázka, jak to, že když máme nevědomě k dispozici tuto tajemnou sílu PSI, nedokážeme vždy toho, co chceme. Většinou je to dokonce právě naopak. Psychologové mohou dát odpověď. Ta však nemá nic společného s PSI, nýbrž souvisí se zamotanými stezkami lidského ducha, který volí cestu sebezničení častěji, než bychom věřili. Je to jako s jinými schopnostmi. Mají je mnozí, někteří zvlášť silné, někteří je dokáží vědomně uplatnit a jiní je nechají ležet ladem. Pouze někteří jedinci dosahují mimořádných výšin. Stalinova tajná zbraně Jako komunista židovského původu měl Polák Wolf Messing všechny důvody, aby uprchl z rozšiřujícího se panství nacistického Německa. Kdyby potřeboval ještě nějaký další důvod k útěku, pak by to byla negativní pozornost, kterou vzbudil u nových pánů Polska svými prognózami německé porážky Sovětským svazem. Jeho předpovědi německé katastrofy na východě prošly polskými novinami. Na jeho hlavu byla vypsána odměna 200 tisíc řížských marek. Přestože Mesing našel u svých lidí veškerou podporu, Gestapo ho v jeho úkrytu vyslídilo a dopravilo do svého nového hlavního stanu. Konečná. Ale Messing přece jen uprchl, což bylo samo o sobě nemožné. Vnutil hlídačům svou vůli. Útěk do Ruska se podařil. Tam byl zatčen. Plukovník KGB mu sdělil, že jasnovici jsou nežádoucí, protože de facto neexistují. Messing nabídl proti důkaz. Jeho pověst byla tak veliká, že se do věci zamíchal sám Josef Stalin, přestože sovětský diktátor měl v těchto dnech jiné problémy. Nařídil přeskoušet mediální schopnost Volfa Gregoroviče Messinga. Polák poté spáchal bankovní loupež. On sám svůj postup vylíčil takto. Šel jsem k pokladníkovi, podal mu prázdný list papíru vytržený ze školního sešitu. Na to vyplatil bankovní úředník Messingovi 100 000 rublů. Když toto potvrdili dva světkové, Vysvětlil Messing pokladníkovi, co se právě stalo. Načeš nešťastný zaměstnanec banky utrpěl srdeční záchvat. Při jiném testu Messing unikl, jako už předtím gestapu z místnosti, kterou hlídali tři různé skupiny státní bezpečnosti. Stalin byl plně přesvědčen, až když Polák bez zábrany vnikl do všestranně zajištěné chaty sovětského vládce tak, že strážným vsugeroval, že je Lavrentin Beria šéf státní bezpečnosti. Mezi Wolfem a Beriou neexistovala žádná vnější podoba. Po těchto demonstracích směl polský jasnovidec konat svou mentální práci v Sovětském svazu a podle tajných zpráv byl pro Stalina činný jako v uvozovkách tajná zbraně. Když Messing v roce 1966 ve věku 75 let zemřel, byly mu uděleny četné pocty. Nástupcem Messinga jehož paranormální schopnosti učinili dojem i na Einsteina a na Gandhiho, se v dnešním Rusku stal Tofik Dadašev. Zvláště Dadaševova schopnost číst myšlenky osob, které nemluví rusky, neustále irituje vědeckou obec. Zda je, tak jako jeho velký předchůdce, také nasazován k diskrétním úkolům dramatické povahy není známo. No ano, řeknete si. Telepatie a sugestce, byť i v takové síle a dokonalosti jako zde, nejsou přece jen natolik fantastické. Vlastně jsme čekali, že budeme číst o talentech, které jsou skutečně a opravdu neuvěřitelné, pokud existují. A oni existují. Moc nad přírodními zákony. Člověk, který by uměl létat, zůstal nezraněn ohněm, dokázal silou myšlenek pohybovat předměty, nebo je nechat objevovat se z nicoty, který by prováděl prodloužení těla, by v Antice byl považován za čaroděje, nebo uctíván jako bůh. Později by se o něj postarala inkvizice. A pokud by skutečně odolal ohni, poslala by ho na onen svět jiným způsobem. Pro konec 20. století by byl skutečnou lahůdkou. Zaměřil by se na něj veškerý arzenál vědy, který zviditelňuje atomy, zaznamenává ozvěnu velkého třesku, nahlíží do černých děr a dokáže rozmotat lidský gen. Bohužel, za našich dnů není takový člověk kmání, ale existoval. V předminulém století. Jeho jméno byl Daniel Dangles Home. Žil od roku 1833 do roku 1886 a vědecký svět viktoriánského období podnikal všechny myslitelné pokusy, aby Homovi dokázal podvod. Nepovedlo se to ani v jednom případě. Tím nemá být řečeno, že Houmovy fantastické demonstrace by mohly prokázat svou pravost i v laboratoři roku 1988 naplněné počítači a měřícími přístroji, ale stejně tak nemůžeme tvrdit opak. A to, co je k dispozici z 19. století, ze zpráv svědeckých výpovědí a výsledku vyšetření o Homovi, zaslouží označení neuvěřitelné – při povrchním pozorování se Homeovo působení liší od 15 000 dalších médií, která byla aktivní na vrcholu okultně spiritistické vlny v USA v polovině před minulého století, jen nesmírnou rozmanitostí jevů jež způsoboval. V protikladu ke svým kolegům a kolegyním se home s oblibou producíroval v jasně osvětlených místnostech, a byl srozuměn s vědeckou kontrolou, ba dokonce na ní trval. Podvod mu přitom, jak už jsme se zmínili, nebyl nikdy prokázán. Je zbytečné spekulovat o tom, za Home sem tam přece jen něčemu nepomohl a neoklamal dokonce i přítomné věce, jak se to často podaří i varietním kouzelníkům. Mnohé zkoušky však jistě podvod vylučují. Home byl při například některých představeních spoután nebo při poután na židli. Během své kariéry, která trvala mnoho let a zavedla ho přes Ameriku a Evropu až k četným královským dvorům, demonstroval v nepřerušeném proudu před vždy početnými a často skeptickými svědky a nezřídka za nejpřísnějšího vědeckého pozorování, dost a dost nevysvětitelného. A sice psychokinéze. Při jeho seancích se pohybovaly předměty všeho druhu, bylo slyšet klepavé zvuky a jiný hluk, nezřídka vycházel ze solidních předmětů, jako například ze stolu, ve kterém marně pátral rakouský kníže Meternich po nějaké aparatuře. Home, který měl rád hudbu a kromě toho oplýval humorem, v jeho cechu neobvyklým, rád nechával plout prostorem akordeon, který se pohyboval ve valčíkovém rytmu a hrál melodii Home Street Home. Fenomén Home natolik zaměstnával významného fyzika Sira Williama Scrookse, že ten vymyslel řadu pokusů, kterým se Home ochotně podroboval. Krux koupil akordeon a zavřel ho do drátěné klece. Přesto Home nadálku dokázal, že se harmonika vznášela a hrála. Krux zjistil, že Home umí ovlivnit váhu předmětů. I tyto experimenty se konaly za přísně kontrolovaných podmínek a výsledky byly zaznamenány měřícími přístroji. Z Kruxových zpráv vyplývá, že Home dokázal ke vznášení přimět předměty, které byly příliš těžké na to, aby jimi jedna osoba vůbec pohnula. Tyto demonstrace se konaly před četnými svědky, jednou bylo přítomno více než 100 osob. Fyzik podává mimo jiné zprávu o tom, jak nad zemí se vznášla houmova žena se svým křeslem. Vznášení je heslem další stránky mysteriózních vystoupení D.D. Houma. Levitace tento problematický člověk dokázal, že létali nejen předměty a cizí osoby, ale i on sám. Příležitostně dokonce při těchto představeních na houmových nohou vyseli diváci. 13. prosince 1868 se Houm před třemi svědky vznesl jedním oknem třetího patra Ashley House v Belgávii v Londýně a druhým vplul zase zpátky. O nicméně méně záhadná byla Houmova odolnost vůči ohni. 30. listopadu 1868 demonstroval home tuto i u médií vzácnou schopnost nejúžasněji. Svědek, Lord Adar, Podává zprávu, jak Home holýma rukama nejprve pořádně rozmíchal oheň v krbu a potom položil obličej na žhavé uhlíky. Když se takto osvěžil, držel po nějakou dobu prsty v plamenu svíčky. Pak uchopil rudě hnoucí kousek uhlí, v ruce ho rozfoukal do bílého žáru a nabídl přítomným. Jistý pan Jensken si o něj spálil prst a další dva světkové nedokázali vydržet žář z uhlíků, který jim Houm podával na vzdálenost deseti centimetrů. Lord Adar však byl schopen do běla rozhavený uhlík držet téměř půl minuty, když ho k tomu home vyzval. Homova odolnost vůči ohni představovala pro tehdejší vědu zvláštní výzvu. Především sir William Crookes se snažil do tajemství proniknout, ale marně. Homově ruce a jeho obličej, po kterém Home obvykle kutálel žhavé předměty sem a tam, byly po takových násilných zásazích zcela netknuté. Občas používal Home kapesníky, které mu někdo podal, bel do nich žhavé uhlíky. Tyto kapesníky nebyly nikdy ani ožehnuté a při chemické analýze neprozrazovaly nic mimořádného. To vyvrátilo teorii, že Home užívá speciální chemické sloučeniny, aby se učinil odolným vůči ohni. Stejně tak by takové hypotézy podvodu nepotvrdily, jak mohl Lord Adar zůstat bez popálení. Před podobným problémem dnes stojí protivníci Uri Gellera, kteří mu vyčítají tajné užívání kyselin, pomocí kterých mají být vidličky, klíče a tak dále změkčeny pro ohýbání. I kdyby se tomuto obchodně zdatnému Izraelci navzdory číhajícím kamerám a odborníkům takové triky podařily, zůstala by nezodpovězena trapná otázka – jak Gelner dostává kyselinu do tisíců domácností, kde se po jeho vystoupeních pravidelně předměty ve velkém počtu rovněž ohýbají. Bohužel byla v předminulém století vědecká měření na nejvýš skromná a videozáznamy nebyly možné vůbec, takže jednu zvláště bizarní fazetu houmových překvapivých schopností můžeme popsat jen nepřímo. Jde o jeho schopnost prodloužení těla elongaci. Dokázal protáhnout své tělo až o 15 cm. Přitom vždy znovu vyzýval účastníky takových demonstrací ke kritickému pozorování, což často zacházelo tak daleko, že přítomní pevně drželi houmovi paže, chodidla, nohy a trup. To vše nezabránilo houmovi v prodloužení. Jeden svědek podává zprávu, jak se Houmova žebra zřetelně pod jeho rukama vzdalovala. Necháme nyní Daniela se Houma v pokoji odpočívat. Přesný popis jeho nespočetných výstupů by zaplnil zbytek této knihy. Je politování hodné, že tento neobyčejný muž nežije v našem století, ve kterém by nevstoupil do dějin jako největší médium, ale jako parapsychologický fenomén tisíciletí. I když nemůžeme jeho akce spektroskopovat, přenést do diagramů a nejrůznějšími způsoby zachycovat, měřit jeho mozkové vlny, elektrický odpor jeho pokožky a kdo ví, co ještě, a samotného houma simulovat počítačovými modely, přesto se jeho neuvěřitelné síly nedají zpětně odracionalizovat. Aniž by za to čekal odměnu, Produkoval svou spolehlivostí technologického zařízení paranormální fenomény za plného světla. Houmův citát, kde je tma, tam je možný podvod. A projevil největší rozsah mentálních schopností, jaký známe. Slávou se mu možná blíží jeho současnice Eusapia Paladinová. Britský fyzik Sir Oliver Lodge a francouzský profesor fyziologie Richer Podrobili eusápii četným testům. Přitom byla jednoznačně zjištěna její schopnost vyvolávat zvuky klepání, zvedat do vzduchu stoly, přičemž se váha eusápie zvýšila o váhu stolu, nechat předměty tančit, materializovat světla, ruce a další věci. V protikladu k houmovi takové věci nedokázala pokaždé. V takových případech Eusápia, prostá duše z Neapole, obvykle užívala triků, aby nesklamala své dobrodince. Tyto přímo dojemné podvodné manévry ovšem nepoškodily její pravé schopnosti. Samozřejmě i 20. století zná nadání PSI. Úžasné schopnosti rusky Niny Kulaginové pronikly železnou oponou až do západních sdělovacích prostředků. Existují filmové záznamy, jak bez doteku pohybuje koulemi, cigaretami a mnoha jinými předměty, působí kroužení střelky kompasu, na dálku odděluje vaječný bílek od žloutku, telekineticky stlačuje rameno vach a mnoho podobného. V průběhu těchto demonstrací byla měřena, vážena a podrobena mnoha testům. Přitom sovětský vědec dr. Sergejev zjistil, že elektromagnetické pole kulaginové bylo v klidu desetkrát silnější než je normální. Když aktivovala své schopnosti, ještě dále vzrostlo. Elektrický potenciál zadní části vizuální oblasti mozku kulaginové byl padesátkrát silnější než v přední oblasti. U normálních lidí je tento rozdíl jen troj Až čtyřnásobný. Při jejich psychokinetických sezeních jí vystoupil tep až na 240 úderů za minutu obvyklá je čtvrtina. A její tělesné magnetické pole se protáhlo ve směru pohybovaných předmětů to je naprosto exotický jev. Příznačné je, jak byly schopnosti této moskevské ženy v domácnosti objeveny. Předtím je poléta prakticky využívala, aniž by ji přitom něco napadlo. Po nervovém kolapsu v roce 1964 pobývala Kulaginová několik dní v nemocnici. Při své rekonvalescenci hodně šila. Přitom si lékaři všimli, že jejich pacientka s neomylnou jistotou a s odvráceným pohledem ze svého velkého košíku vždy vylovila nitě v barvě, kterou právě potřebovala. Brzy se ukázalo, že ta prostá žena odjakživa živa uměla vidět předměty, které ležely v cizích kapsách nebo byly někde uzavřeny. Také choroby rozpoznávala prostě jen tak. Stačilo, aby stála proti postiženému. Když se jí chopila věda, ukázaly se ještě další jevy. Nina Kulaginová poznávala barvy dotekem prstů a byla schopna svýma rukama uzdravovat. Jizvy se rychle zavíraly, když se jich dotkla nebo je hladila a jeden mladý muž s částečně ochrnutýma nohama dokázal po několika ošetřeních v uvozovkách ošetřeních od kulaginové zase chodit. Mimo to disponovala určitými telepatickými schopnostmi. Stejně jako američan Ted Serios dokázala mentálně ovlivnit neosvětlené filmy tak, že po vyvolání na nich bylo co si vidět. Odstínění z olova, tvrzené gumy a jiných materiálů přitom neznamenalo žádnou překážku. Její zvláštní specialitou však přece jen představovala telekineze nebo psychokinéze. Jako málo která z takto nadaných osob dokázala nina kulaginová produkovat celé spektrum telekinetických fenoménů. Podařilo se jí, kromě jiného, na dálku zastavit žabí srdce, které plavalo ve fyziologickém roztoku a bylo připojeno na elektrody. Ačkoliv by žabí srdce za těchto podmínek muselo být ještě alespoň hodinu. Nebylo také možné je elektrostimulací znovu aktivovat, což by normálně možné bylo. Podrobná zkoumání ukázala, že žabí srdce bylo jakoby roztrháno mikroskopickými, ale velice energetickými světelnými paprsky. Doktor Sergejev, osobní vědec Kulaginové, podává zprávu, že Ruska uměla vyvolat na kůži jiných lidí malé popáleniny. On sám se této proceduře také podrobil. Stejně úplná, byla její schopnost uvést bílé myši do jakési zdánlivé smrti tím, že tyto malé hlodavce přejela rukou. Výrazněji než v jiných případech se u Niny Kulaginové ukazuje, že moc ducha je stejně komplexní jako samotné jevy. Mentální působení na hmotu se očividně nevyčerpává pouze v ohýbání vidliček a klíčů, v posouvání stolů a podobných věcech. Nikdo není schopen udat nebo vytyčit hranice pouze okultisté mají obraz světa. Obraz světa, ve kterém takové jevy mají své místo. Tím se zde ale nechceme zabývat. Schopnosti se vzájemně překrývají, zdá se, že fenomény patří jednou do určité kategorie a pak zase do nějaké jiné. Někdy může být jasnovidnost i telepatií, nebo je psychokinéze ve skutečnosti hypnózou, nebo naopak? Zdá se, že zde, podobně jako v mikrosvětě, patří princip neurčitosti. Když někdo jako Nina Kulaginová jiné osobě způsobí popáleniny, co přitom vlastně dělá? Vyvolává sugestivní působení, které cílovou osobu donutí, aby se sama psychosomaticky zranila. Pomyslete jen na případy, jako byl onen muž, který zmrzl v chladícím vagónu, i když zařízení nemrazilo, protože byl jasně přesvědčen, že zmrznout musí. Nebo jsou to prostě její telekinetické schopnosti, které urychlují molekulární pohyby a v cílovém místě dávají vzniknout teplu. Neví se to. Dobrým příkladem nevyjasněnosti celého rejstříku jevů je legendární Edgar Sais, kterému už nemůžeme upírat jeho místo v řadě nejpodivuhodnějších talentů PSI. Sajs, který spatřil světlo světa v roce 1877 na farmě v Kentucky v USA, představuje zvláštní kategorii. V hlubokém tranzu pronesl řadu překvapivých proroctví, mezi nima objevení kumránských světků u mrtvého moře, černý pátek v roce 1929. Hurikány, zemětřesení a povodně, které v roce 1926 skutečně spustošily Japonsko, Kalifornii a Filipíny a další. Zároveň byl v Tranzu schopen lékařských konzultací, které se vysmívaly stejně tak jako jeho vlastním neexistujícím medicínským znalostem, jako i znalostem lékařů. Ačkoliv farmářský chlapec Sejs navštěvoval školu jen do 16 let, byl později spící prorok Sejs schopen v tranzu určit diagnózu neduhů a nemocí s takovou přesností, o jaké si i dnes medicína může nechat jen zdát. Jakoby to nestačilo, doporučoval recepty, léčebné metody a léčiva, která obdivuhodně předbíhala lékařský svět jeho doby, nebo byla naprosto neznámá. Ale na rozdíl od normální medicíny bezchybně fungovala, pokud se dodrželi sejsovy pokyny. Tisíce pacientů mohlo prosit o pomoc jen písemně, ale to vůbec nebránilo úspěchu léčby. Až do své smrti v roce 1945 léčil sejs přes 30 tisíc pacientů, často na vzdálenost stovek mil. Jeho existence představovala pro vědu, zvláště pro obor medicíny, takové pohoršení a takovou výzvu, že si ho nemilosrdně vzali pod lupu mnohé komise. V žádném z případů však nebylo možné prokázat jeho omyl. Edgar Seys byl hádankou a stále jí zůstává. Téměř to vypadá tak, jako by tento skromný, sotva vzdělaný muž měl ve spánku nepochopitelným způsobem přístup k jakémusi univerzálnímu vědění. Že představa kosmického vědění, či jak tomu chceme říkat, nemusí mít výhradně nábožensko-filozofickou povahu, budeme muset vzít na vědomí na jiném místě knihy. Když sledujeme mnohanásobné talenty jako Ninu Kulaginovou, D.D. Houma nebo Edgara Seysiho zdá se být myslitelné, že nám lidem je k dispozici celý sortiment schopností PSI. Někteří si prostě naberou víc než jiní, ovšem nikdy nezvolí dvě osoby nadané PSI stejnou směs talentu. V chemii je znám pojem synergie. Popisuje spolupůsobení různých substancí a různé výsledky, které jsou vyvolány různými složeními. Pravděpodobně to probíhá při společném výskytu paranormálních komponent podobně. To neznamená, že ti, kdo mají rozvinutou jen jedinou parapsychologickou schopnost, jsou nějací mrzáci PSI. Bez pochyby i z nich byli mnozí v dávných dobách uctíváni jako kouzelníci a mágové. Pravděpodobně se to bez tak dálo častěji, než chce historie uznat. Dnes jsou i se svými schopnostmi částečně integrováni do společnosti 20. století. Dobrým příkladem jsou oba holanděné Piet van der Hurk, který se nazývá Peter Hurkos, a Gerard Crossier, o kterém jsme již slyšeli, že dokáže reprodukovat vzpomínky prehistorické kosti. Oba dali své talenty do služeb veřejnosti a ta, zvláště policie, jich dokázala využít. V roce 1958 byl Peter Hurko požádán úřady v Miami na Floridě o pomoc při objasnění vraždy taxikáře. Senzitiv se posadil do auta oběti a poté popsal pachatele se všemi podrobnostmi, včetně jména, které Hurkos udal jako smyty. K tomu ještě vysvětlil, že vrah zabil v Miami i dalšího muže a popsal bližší podrobnosti. Policie byla ohromená. Skutečně před nedávnem k takovému zločinu došlo, ale nebyl uváděn do souvislosti s vraždou taxikáře. O něco později byl začen námořník jménem Charles Smith. Přiznal se k vraždě taxikáře i k té další, k níž došlo za přesně těch okolností, které popsal Péter Hurkos. To je jeden příklad z Holandianovi obdivuhodné kariéry. Jeho pomoc se neomezovala jen na vraždy, ale zahrnovala mimo jiné také pátrání po pohřešovaných osobách. I když se Hurkosovi schopnosti nedají věcně definovat, přesto nikoho ani nenapadlo označovat ho za šarlatána. Zvláště zajímavá je skutečnost, že Hurkosův talent se zřejmě projevil teprve pod vnějším vlivem. Tím se Holandian odlišuje od všech, kdo už od narození platili za podivné nebo zvláštní, nebo jako ruská hospodinka Kulaginová, nevědomky a bezstarostně používala schopnosti PSI i ve všedním životě. Když se Petr Hulko z popádu ze žebříku probudil v nemocnici, Brzy ke svému velikému překvapení zjistil, že umí číst myšlenky jiných lidí. Omálo později si rovněž uvědomil, že získal schopnosti prekognice. Neméně zajímavá může být okolnost, že od té doby byl Hurkos neschopen jakékoliv normální práce. Nedokázal se koncentrovat, jeho vnuknutí PSI příliš převládala. Zlomení nalepky, jaký Hulkos tehdy utrpěl, samozřejmě učinila už mnoho lidí neschopnými práce. Nabízí se úvaha, že možná my všichni neustále potlačujeme schopnosti PSI. U Hulkose se přitom stali tak silnými, že tento předpokládaný každodenní mechanismus vyřadili. Hulkosův krajan Gerard Crossier junior z Utrechtu byl takového konfliktu ušetřen. Narozen roku 1909 věděl Krosie od svého nejranějšího dětství o věcech, které se udály ve velké vzdálenosti. Zpráv o tom je mnoho a jsou potvrzené. Jako Hulkos získal i Krosie světovou reputaci díky svému paranormálnímu objasňování zločinů všeho druhu. Často dokázal podrobnosti popsat přesněji než pachatel při pozdějším výslechu. Ze všech podobně nadaných měl Krosie, jak se zdá, nejjemnější anténku pro stopu, kterou lidé, věci a události očividně zanechávají v prostoru a čase. Tímto výrokem, příznačným pro celou problematiku, skončíme. Nejde nám přece ani o vědeckou analýzu PSI, na tom už si vylámali zuby jiní, ani o kompletní dokumentaci. To, co chceme vědět, je, zda existuje moc ducha. Odpověď může nyní zcela oprávněně znít – ano. V tom případě se už nemusíme zdržovat otázkou, zda se Brit Colin Evans roku 1938 v Conway Hall v Londýně skutečně vznesl do vzduchu, Jestli je v poslední době tak oblíbené chození po ohněnom show, zda Uri Geller něco ohýbá nebo ne, či jestli to, že průmyslové podniky využívají služeb proutkařů a pendlařů, svědčí o odvážném obchodnickém duchu nebo o pověrčivosti a tak dále a tak dále. Naše hlasování pro fantastickou skutečnost je, alespoň pokud jde o tuto oblast, ukončeno. Přirozeně musí mnohé zůstat otevřené. Tak například podivný úkaz, že někteří badatelé PSI, mezi nimi na význačném místě Charles Honorton a William Brown, dokáží za jasně vymezených pokusných podmínek neustále zaznamenávat nějaké parafenomény, zatímco míra úspěchu u jiných věců se rovná téměř nule. Pravděpodobně je PSI na určité úrovni tvořena vzájemným působením mezi experimentátorem a pokusnou osobou, a některým to prostě spolu jde lépe. Možná, že jsou někteří badatelé PSI sami paranormálně nadáni a působí na své kandidáty povzbudivě. Možná, že je to všechno úplně jinak. A co má být? Vesmír je podivné místo, a je tím podivnější, čím víc se jim zabýváme. Člověk, výsledek určitého zacíleného vývoje, který, když to důsledně domyslíme, začal už v okamžiku nula velkého třesku, je v jistém smyslu mikroskopickým zrcadlovým obrazem kosmu a mnoha jeho divů. Můžeme se, soužení stresem, honit za svým vezdejším chlebem, Řítit se za volantem svého dosud nezaplaceného korábu silnic, tupě klímat před televizorem, nebo v okamžicích vášně ztrácet rozum či být mnoha jinými způsoby odvádění od poznání, že sice nejsme korunou, ale velmi pravděpodobně přece jen konečným produktem stvoření, ať už si pod stvořením představujeme cokoliv. Fakt, že jim jsme, zůstává neotřesitelný. V našich mozcích se dějí tajemné věci. O to, zda tělo vytvořilo ducha, nebo naopak, se přou nejen filozofové a v každém případě jedno ovlivňuje druhé a nikdo nedokáže skutečně vysvětlit ani nejjednodušší psychické, somatické nebo dokonce psychosomatické pochody. Je víc než oprávněné považovat existenci neprobádaných sil v nás a kolem nás zadanou. Naše povrchní toulka zatím alespoň osvobodila moci ducha z mlžiny zaklínání duchů a pouťových atrakcí. Existuje. Věda ji zkoumá. Nikdo ji nechápe, ale tak je tomu i s kvantovou fyzikou. Tato diagonální inventura bez nároku na úplnost nám umožňuje získat přibližnou představu o tom, co je skutečně možné a co by snad ještě možné být mohlo. Tím jsme vyzbrojeni pro vstup do oněch oblastí, kde fungují ještě exotičtější síly. Síly, které s námi lidmi navzdory vší moci ducha hrají podivné hry.